Původní minuta přinesla dramatickou situaci. Pronikluvšího Sikordu srazil v trestném území Voronin a francouzský rozhodčí nařídil 10-metrový kop. Vojtova prudká rána však nastřelila jen břevno. To byl důležitý psychologický moment. Od té chvíle převzali Sověti iniciativu a začali s důrazným tlakem na Venclovu branku. Teprve v poslední minutě prvního poločasu se podařilo Majčevskému usměrnit Metrevilleho centr do naší sítě. Konečně ve 53. minutě Adamec vyrovnal ze Sikorovy přihrávky. Hráči upravňovala k naději na vítězství, ale 12 minut před koncem hrál vzal Majčevský. Po školářské chybě našeho brankáře vsítil vítězný gol a tak naše mužstvo odešlo ze hřiště opět poraženo, ač mělo tentokrát k čestnějšímu výsledku opravdu blízko.